No, pojďme rychle. A teď on to říkal, a on říkal, že strašně rád vaří a že to na něm je vidět. No tak já se omlouvám. Já jsem myslel, že, no promiň, už nebudu zvát příště kuchaře, když vidím, jak jsou vytlouslí. Dovolte, abych pozval čtvrtého posledního hosta, kterým je Jiří Macháček. Ahoj. Ahoj, rád tě tady vidím. Dobrý. Jsem rád, že ušetřím za vodu. Ahoj. Ahoj. Jiří Macháček, doktor práv, všichni znáte, herec, vzdělaný člověk, muzikant, po několika deskách už hudební publicisté přiznali, že i zpěvák, už si zvykli, což nechápu, jak si mohli tak dlouho zvykat, to, že ty máš mezi předky Libora Peška, dirigenta, Prastříce, takže tam ta linie k té hudbě vede celkem jasně, ne? No určitě. Určitě. Ne, já nevím, no tak jako samozřejmě někdy mě lidi nazývají zpěvákem, prostě já jim za to děkuju a vlastně jako, abych řekl pravdu, je mi to trochu jedno, jako. Ale dobrý, no tak hlavně, že to mám rád a já nevím, kam mířila ta otázka teda, ale... Jiří Macháček sám o sobě říká, že umí jednat s lidmi, má talent, je chytrý, mrštný, pohotový a moudrý, je krásný a vedle toho skromný. To jste hned v první odpovědi to může podepsat? No já jsem někde byl nucený k tomu, abych o sobě něco řekl, no tak to je vždycky nejtěžší, aby člověk mluvil sám o sobě, že jo, no tak jsem řekl, co se mi tak první napadlo, no. Já myslím, že jsi to řekl krásně. Jo, bylo to tref přešit to ještě jednou. Můžu takhle přímo v tvé osobě, ne, bych to dal. Neblázni, bude to na YouTube. Ježišmarja. Ale jestli chceš, já můžu, jako co o tebe říkají jiní. Mm-hmm. Jsem našel. Mistr intuice, žonglér se slovními kliše, eskamotér slovních gegů, krásný exhibicionista s komplexem méněcenosti, Vladimír Puchol dnešní doby, moderní komik milého úsměvu a bystré šibalské reakce. Ale kteří to říkají, to už tam není, jako jo. Myslím, že to říkal Just. Just? Potom, co jsi mu řekl, že si o tebe bude psát blbě, že mu dáš přes hubu. Ne, něco. Ne, to ne. No Justovi se musím ještě omluvit. Tam ještě... Prostě ty jsi chtěl vždycky jakoby, jít tím směrem? Chtěl jsi dělat divadlo od mládí, nebo tam byly i jiné takové ty blbé nápady, jako já nevím, fotbalista, nebo... Fotbalista jsem chtěl být. Já jsem původně teda... Tam mě nějak nenapadají fotbalové týmy. No tam je Slavoj Litoměřice. Tam jsem dokonce nastoupil za žáky, mě vybrali. Ale pak jsem měl nějaký srdeční kolaps po prázdninách. Návrat do školy, to chápu. No, takže prostě jsem nesměl jako potom rok cvičit. Ale původně úplně ještě předtím jsem chtěl být Vinnetou. Ale nejhorší je, že jsem o tom přemýšlel a zjistil jsem, že jsem to myslel úplně vážně. Jako jo. Hele, a co jsi, to máme dost podobný profese, ale jak jsi to představoval jakoby prakticky? No dál už jsem to neviděl, jako nějak, jak to bude, jako konkrétně, jak to zařídit, ale jakoby, jak jsem se rozlížel v tom světě, tak jsem si říkal, že vlastně ono nic jiného velký smysl nemá. Ne, já jsem třeba získal jakoby k Vánocům kostým, přesně podle toho jugoslávsko-německo-francouzského ušitý nádherný kostým. Ale co vím, tak ty ses naučil celou apačtinu, nebo ne, jako měl jsi slovníček. Mě babička učila ten kostým. Ty jsi ho měl taky? No, ale ona mi ho dala až někdy ve 14. A to já už jsem... to já už jsem nosil to potom jenom kvůli ní vlastně. Do školy? Uniforma ne, tak... je základ, Jirko. Já vím, no, uniforma je základ. Bez toho nemá smysl se pouštět. Počkej, tak... Ano, to je pravda, Václav každý rok na Vánoce oblíká uniformu, ty už ne? Všem je malej, no, ale... Začnu o tom přemýšlet, že bych to jako nechal... Nebuď zbabělec, děti to mají strašně rádi. Kdo by mi to tak přešel, viď? Jako ty... Akorát větší gumu do čelenky. Počkej, ty jsi ale opravdu vzal vážně, co já vím toho Vinnetua. No rozhodně. Protože ty umíš do dneška apačsky. Jo, tak tam bylo... Blesku to... rychlý nůž letí savanou a tak. Ne, to sel k Hitaši Šteke. No. Nestřílej, jsem tvůj přítel. Že? No. Kdo z vás si to pamatuje z dětství? A všichni jsme to četli. Ale předtím je ještě to, tisti a táti, nevím, kdo jsi. Nevím. A pak je teprve to sel k Hitaši Šteke, nestřílej, jsem tvůj přítel. A to jsi vypisoval takhle z Májovek? No to jsem měl vypsaný, to víš, jo. No a nicméně ty jsi dostal nakonec k herectví. Na několikátý pokus, to ani nebudem na tu Damu, to nebudem nějak rozmazávat, že jo. Tak dělal jsem na Damu zkoušky taky, no, ale nevzali mě. A čtyřikrát teda. Počkej, ale to ti musel něco říct, ne?
Jako no. proč mají pocit, nebo v čem úplně tenhle ten rok, jako ty dostatky nebyly? Oni mi řekli vždycky, tak jako děkujeme, jako no. A pak přišlo, že pro velký počet uchazečů, jako to není možný, jako no. A ty jsi mezi tím studoval práva? Maminka vlastně to jako chtěla, abych studoval ty práva. A my jsme měli takovou dohodu, že až dostuduju, tak že si budu moct dělat, co budu chtít. A já jsem to kvůli tomu dostudoval prostě, abych si mohl dělat, co budu chtít, no. Ty jsi ještě ta generace judr, ne? Já, no generace, ty vole, to je normálně, musíš udělat jako zkoušky na to, jako. No já vím, no. Generace Jirko, judr, ty vole. To bylo před myslím, plzeňskou jako, ty vole, fakultou. Jako v 50. letech se rodí, vole, veterináři, vole. No ne? Dneska sjedeš do Plzně, v pátek, v neděli se vrátíš a seš judr, že? No, tak proto jsem říkal, že jsi taková ta poctivá generace. To ne, já jsem no, poctivá generace. Já jsem to studoval na právnické fakultě v Praze, ale za bolševika ještě, což se dalo jako vystudovat snadno a dělat během toho konzervatoř a zkoušky na DAMU, jako to šlo. Musel jsi mít takovou taktiku, že třeba, když byly ty zkoušky pro ty normální studenty, tak tam jsi jako byl nemocný. Ale když si vykouknul si v tom seznamu, kde dělají zkoušky ty při zaměstnání, řekl si, já bych to mohl dělat tadyhle s nima. A oni ten tom studijním řekli, jo, tak tam půjdete s nima. A vedle těch, za bolševika, vedle těch, jako, co to studovali při zaměstnání, člověk zazářil vždycky. Jako, jo, Takže s jakým prospěchem si tak ty práva dával? Měl jsem jenom jednu jedničku. A ta byla z mezinárodního dělnického hnutí. A ten zbytek, když jsi zářil? To byly samozřejmě trojky na třetí pokus většinou vždycky. Ale krásný, zlatý jako. Zlatý trojky. No, tam byla hrozba prostě toho, že člověk půjde na vojnu na dva roky. Jako. No to je hrozně. Ale jako když už seš ve druháku, ve třeťáku, tak si říkáš, tyjo, ještě dva roky vydržím a půjdu na vojnu jenom na rok. Jakože. To stojí za to. Jakože. Když chceš dělat druhou školu nebo tehdy, tak si potřeboval mít z té první studované vysoké školy nějaký slušný prospěch a říkáš tady tři. Ne, tam vůbec, tam šlo o povolení, jestli vůbec ti děkanka dovolila dělat zkoušky na jinou vysokou školu, když ty už si jednu školu studoval. Jako. Ano, a to ti dovolili. No to já jsem vždycky koupil kytku, šel jsem za tou děkankou do paneláku, kde bydlela prostě s tou kytkou, ona tam luxovala, já jsem zazvonil, jako byla neděle, že jo. A ty, já se vždycky jsem jí ukecával, jako, že bych zase chtěl zkusit na to DAMU a musel jsem vysvětlovat, jako, a proč jako chcete dělat DAMU, když studujete práva, jako, že jo, prostě vy nechcete ty práva dělat. A já jsem říkal, chci strašně, ale rád bych to ještě jako rozšířil, jako a tak, jako, jak rozšířil, co budete dělat, jako, takovýhle otázky mi kladla. Tak jsem samozřejmě lhal, co to šlo, jako. A tehdy jiná cesta jako k tomu divadlu nevedla. Tam si, když jsi neměl papír, že jsi vystudovaný jako nějaký divadelní umělec, tak si nemohl divadla jen tak hrát, jako. Počká, ty jsi hrál ve sklepě potom, no, u sklepáků. No, tady. Tady, no. A na to jste potřebovali papír? No to ne, tak no. Ale já jsem hrál ve sklepě už po revoluci, jako, že jo, to bylo. No já vím, že ty jsi tam hostoval nějakou dobu, ale pak jsi se stal stálým členem. No, já jsem tam. A tam bylo prý potřeba. A že prý, když se tohle vypije, no, takže se staneš stálým členem sklepu. To je pravda, to byla přijímačka, no, taková. Ještě se členem. Tak to je dobrá otázka, jako no, nevím, no, tak asi kdybych tam přišel, tak bych si mohl zahrát, no. Ne, počkej, co tady to bylo za přijímačku, jako kdo to vymyslel, to jenom tady nad tím sedět tu hodinu je příšerný. Nevím, kdo to vymyslel, jo, ale. Jestli si vzpomenu, jak ono se to, tohle je griotka, ano. Tohle je vaječňák, ano. A tohle je zelená. Jako, a teďka, jak ono se to dělalo? Počkej, do čeho se co lilo? Tyjo? Mimochodem, jak jste tomu říkali? To je tak hrozný nápoj. Semafor. Ne. Tak tomu říkají slušní lidi, ale já mám pocit, že ve sklepě semafor. Suchý tomu říká semafor, ten to pije běžně. Franta Skála ještě pije něco podobného, ale ten tomu říká vlajka. Ano. Taky tříbarevná záležitost. Myslím, že vy jste tomu říkali vřet. Vřet? Teď jsem si vzpomněl. Vřet. Já jsem chtěl taky do sklepa. Ale právě. Když mi tohle to ukázali. Ale z toho vidíme. Vřet, to znamená, že žlutý je základ u vředu. A potom, co vylejzá ven, jako. Já k tomu dojdeme logicky. Nejdřív je tohle. A teprve potom je ta zelená.
Jo. Ne, člověče, není to ono. Není. Vypadá to hnusně, ale ani jako... Já si pamatuju, že to poslední, co se tam nalilo, takže že to udělalo takový... No je to dlouho, co mě přijímali do sklepa, no. A to jsi musel vypít? No to se tam pilo, no, to je jasný. Jako nejenom přijímačkám, to se tak jako... No když byla nálada, tak se pil vřet, no. No dej si klidně. Já na to nemám chuť. Já jsem si, to je, jako kdybych tohle vypil, tak to bude jenom pro vás, jako jo. Ale že by to ocenili. Nebo aspoň já. Tak necháme hlasovat, jo. Je někdo proto, abych to vypil? Je někdo proti? Ty v této společnosti chceš nechávat hlasovat? Proti? Řekněte mi, kdo byl proti? Zklamu dva diváky, když to vypiju. Já s tím nemám takový problém. Že tohle toho se asi nedá vydržet dlouhodobě. Ten sklep je jako nádherná vzpomínka, to je... No ale ten sklep už taky dneska asi není takovej, ne? Tam dokonce máte nějaký vyléčený alkoholiky, už to taky není, co to bývalo. No já když jsem přišel do sklepa, tak Tomáš Hanák už nepil. Já jsem ho vlastně jakoby v životě neviděl vypít alkohol. Jako, ten se toho zúčastnil, ale měl vždycky do té samé skleničky nalitou vodu. Jako, ale jako ten rituál dál, ale... No a vidíš, jak se dotáhnou daleko dokonce na Českého lva, že jo? Takže a i ze sklepa jde vystoupat hodně vysoko. A že jsem tady teďka s tebou ještě. No tak to už vůbec, jako, to jsem nechtěl zmiňovat, takovýhle pocty. Prosím tě, ty jsi ale řekl limonádový jole, úžasné rádio, které už neexistuje. Nestýská se ti po rádiu? Ne, já už se neumím představit, jako co lepšího bych v tom rádiu, kdybych tam šel, jako by mohl zažít, než co jsem zažil tam, jo. To nebylo rádio, to bylo takový přepadový komando, který občas obsadilo nějakou frekvenci a pak ho za 14 dní vyhodili a šlo zase jinam. A to byla taková doba, no. Hele, co byly takový nějaký pamětní výstupy? To už jenom začátek toho vysílání byl takový, že jsem se zbudil, protože mi někdo volal, že za 5 minut začíná vysílání, jakože třeba. Tak jsem říkal, projíždím právě kolem Malostranského náměstí, je vcelku prázdné po ránu, akorát holub přechází přes cestu. A to šlo do éteru. A to šlo do éteru, tak tam šlo všechno do éteru. Jiří Macháček.